Vítejte u recenze hry Edge of the World od Central Core Studios. Hra je dostupná pro Android a iOS. Jistě vám neunikl ten zhola pravdivý příběh o konci světa, kde je okraj moře a lodě přepadávají do nicoty. Každý to zná a kdo tam byl. Pokud vy ne, tak si to můžete vyzkoušet skrz tuto hru. Jako proklatý pirát si přece nenecháte nadávat do mořský krysy a ukážete, že nemáte strach. Hazardovat na samém okraji světa je přesně ta kratochvíle, kterou si nemůžete nechat ujít. Hra je trochu jako petank. Máte obdélníkové hrací pole, které je rozděleno do několika bodových úseků. Vaším cílem je natáhnout a nasměrovat loď tak, aby dojela do té nejlépe hodnocené části. To ale není vše. Na scénu přichází i druhý hráč přes internet, který se snaží přesně o to samé. Aby toho nebylo málo, tak se zároveň můžete vytlačovat. Na samém okraji je to sice za 4 body, ale zároveň stačí lehké šťouknutí a padáte do neznáma. Za kolo můžete využít přikotvení nebo dalších koupených bonusů. Zakotvená loď nejde schodit a zároveň může sloužit jako zarážka pro vaše další lodě. Můžete hrát útočně, defenzivně i naprosto čistě. Záleží na vás i na protihráči. Jelikož po každém kole čekáte, tak můžete rozehrát několik her najednou. Hrajete buď proti lidem online, proti kamarádovi u jednoho tabletu či telefonu, nebo proti počítači. Za hry online také získáváte zlato, které slouží pro nákup lodí a kapitánů. Hra je to velmi zábavná a potěší možnost hrát více her najednou. Na druhou stranu mi chybí nějaký chat. Menu také není dvakrát přehledné a vysoké částky za kapitány vyloženě nepotěší. Hra je důkazem toho, že lze vzít jednoduchou myšlenku a prezentovat ji v zajímavé formě. A teď konec flákání, vy mořský krysy.